Ahoj, dneska vám ukážu, co můj pejsek papá, nebo s čím si nejradši hraje a co má právě jakože za nosotky. Pojďme na to. Moje mamka objednávala hodně věcí teďkon, takže vám je i třeba ukážu. Takže tady má třeba, tady to, mně se hrozně líbí, jak je to v tom tvaru, jakože takhle kostička a má v tom takhle, jako je to takhle silikonový. Tady má vodu, teď už moc jako ne, ale teď tady zrovna není. A tady má granulky, ještě i s konzervou a nedojete, protože byl asi hodně najezený. Jako další, tady jsou třeba rozdělený tyhle prostě jsou to jakoby křížaly, jsou to jablíčka prostě obalený masem, jo, takhle dokola. A jemu chutná téměř vše, takže pak tady má třeba tohle, to měl hodně jako první takové věci, tomu taky hodně chutná, jenom jako je většinou, že musíme brát z pusy pak tady ty bílý tu kůži, nebo co by to mohlo tak být, ani nevím, ale prostě musíme mu to brát vždycky z pusy, protože, aby to nesnět, protože možná potom má průjem, jo, to úplně nevíme, ale jako další tady má třeba tyhle ty kostičky, má je teda rozdělaný už. Těm taky chutnají, pak má ještě v jedné barvě, což jsou takový světlejší. Až si s tím název, jakože jestli jsou to nějaký kuřecí, hovězí, nebo jo, tak jsou to nějaký bíčí. No, takže úplně nevím, jaká je to úplně příchuť. Takže pojďme na další. Jako další jsou tady tyhle ty rybičky. Je jich tam poměrně hodně, je to docela takový, jako nechci nic říkat, ale docela velký pytlík, jako je takhle velký, jo, prostě odsaď sem. Bylo to docela jako plný, jo, to musím uznat, že jo, což mě hodně překvapilo. A prostě jsou takhle vidět takové ty hlavy, pak je tam maso a je to vlastně kostra té ryby. A jí se prostě všechno, jo, nemá to kosti. Takže je to, asi mu to hodně chutná, ale strašně to smrdí. Ale doufám, že jemu to voní. Kupujeme poměrně dost věcí od značky Wolf. A jsou tady dva druhy tyhle kapsičky. A jsou právě ty nový, co teď máme. Takže tady je ta kapsička a tady je ta kapsička. Teď má teda konzervu, kterou vám i asi ukážu, pokud jí tam ještě je v té liničce. Takže uklidím a ukážeme si asi tam tu konzervu. Je to ta konzerva od značky samozřejmě Wolf. A tady to, jakože na ty konzervy, je hodně dobrý. A je to taky od značky Wolf. Prostě máte poměrně, myslím, různé velikosti, takže se to na to krásně vejde, na různý. A prostě má to už ujedený, teď měl právě v té mističce měl právě nějakou, asi myslím tuhle konzervu, protože je teď rozdělaná. Tady ty konzervy jsou zabalený, takže se omlouvám, že nejsou moc vidět. Jsou to tady tyhle konzervy a ještě tady ty konzervy jsou, jak vidíte, od značky Wolf. Prostě hodně věcí kupujeme od značky Wolf, protože nám to přijde hodně dobrý, takže tak. Jako další tady má smíchaný dva druhy piškotku. Byly tam teda takový kostičky, které vám mi ukážu, protože je taky máme, ale už jsou vyjedený. A ještě v jedné jsou teda ještě celý, takže jsme dali prostě tyhle ty piškotky. A jsou v tom jako tvrdší a měkčí takový, prostě který se víc rozpadají. A máme tady tyhle kostičky teda. Ano, jsou samozřejmě stejný, akorát prostě tady ještě jsou kostičky a tam už jsou piškotky v tom. A ty nádoby se teda hodně hodí, protože se dají do toho dát různé věci. Potom asi si myslím, že do toho dáme nějaký pamlsky, ještě tam, jak jsem vám různě ukazovala. Takže do toho by se to pak hodilo. Takže tak no. A jsou jako takový pěkný. Jo. Takže pojďme na další věc. Další věc je třeba máme tady ten kbelík velký. Většinou je to naplněný, teď už samozřejmě ne, protože už toho hodně snědl. A
jsou to tyhle granulky od značky Wolf samozřejmě, akorát už to tady není, tady se je jenom rozvrh, jako prostě jak se to tam dává, stejně je to anglicky a už víme, jak mu to dáváme, už dávno to víme. Tady má takovou odměrku zelenou takovou. Jo. Takže já to jdu dát pryč a jdeme si ukázat další věc. Takže jako další tady má hodně konzerv, takovýhle malinkých, ty jsou taky hodně dobrý, protože prostě jak jsou malý, tak dá se to dát třeba na 3 části, jakože se to rozpulí, pak se to dá třeba ještě, no prostě dá se to dát na 3 nebo 2 části. Takže je to tady třeba, prostě tak kuřecí s jehněčím. Jsou prostě hodně druhů, jo, takže vám je tady takhle ukážu. Jo, to je zase zelená, protože tady už máme víckrát. Jo, zase stejná. Pak je tady tuňák s hovězím. Pak je tady kuřecí s tuňákem. Další. Další tady a pak je tady tato velká od... Jo, tak to je snad první konzerva, nebo ne, tady ty taky nejsou od značky Wolf, ale je to konzerva od Ontario. Jo, prostě taková velká konzerva. A má tady ještě tady ty samý, jak jsem vám předtím ukazovala. Takže zase to je v tom taky blíku, akorát jsou tam prostě pamlsky a ne. A já už nevím ani mluvit z toho videa celého. I když to za tolik minut nemá, jo. Jdu to tam uklidit. Takže a teď si ukážeme hračky. Tady hraje si hodně s tím fotbalovým míčem. Samozřejmě je to plišový prostě a ještě to taky píská. To nejde zmáčknout teď. Dobrý. No, takže prostě já s ním většinou hraju třeba fotbal, on se vezme do pusy vždycky, nebo to honí pacičkama, vždycky úplně do toho takhle prostě na zem to pacičkama dělá. Takže s tím míčem si hodně hraje. Hraje si i tady s tím prostě skoro jako frisbee, ale není to ono. Hraje si i s touhle utrženou koulí od prostě takového ještě provázku. Jo. Ale no, hlavně, že se s tím hraje. Už to totiž překousal. Dneska nám přinesl tady ten míček, protože byl někde tady v kuchyni mezi těma všema hračkama a plišákama. Prostě ho přinesl, takže s tím si hraje docela taky. Má tady i tuhle obří opičku, s tou si zas tolik nehraje. Jeho oblíbený plišák je panda. Jo, jí miluje úplně a mně se taky líbí. Také si hraje tady s tímhle pejskem, s tím si hraje asi zatím teď nejvíc, si myslím. Tady už mu zase, tak já už ho asi nebudem se znovu zašívat, jo, tady má takhle přižitý, ne tady, ale tady, takže už to zase znovu prokousal, už tam je zase díra další, takže už mu to asi zašívat nebudem a už ho asi vyhodíme. A je to hodně ožužlaný, protože si s ním prostě hraje. Hraje si také tady s tím, dá se do toho dát třeba prostě pamlsek nějaký nebo konzerva, protože si to z toho hezky vylíže. Tady má třeba zrovna tu kostičku, jak jsem vám ukazovala, že má ty 2 druhy toho, tady to je asi, no, to je spíš ta tmavá. Takže dálko, no. Takže to asi bude z tohohle videa všechno. A pak mám asi natočím další video, což bude asi short. A bude tam ten můj pejsek. Nebo uvidím, prostě bych vám něco chtěla zase dalšího natočit. Takže tak. Takže se mějte hezky a ahoj.